Vedení rožnovské radnice se rozhodlo řešit situaci na parkovišti u polikliniky. To je přes den zaplněno auty. Ne všechny ale patří těm, kteří přijíždějí za lékaři nebo jejich doprovodu. Chceme zvýšit tlak na ty dlouhodobě parkující, a kteří můžou parkovat jinde. A předpokládáme, že to zajistíme pomocí parkovacích automatů, kdy první 3 hodiny pro návštěvu lékaře budou za korunu, a po 3. hodině už potom bude naskakovat tarif, který zatím nebyl stanoven, ale předpokládáme, že bude v 10 korun. Parkovací automaty by se tady měly objevit do konce června. Problémy kolem sídla lékařů trvají už více než 20 let a někteří řidiči proto odstavují auta i v zákazu stání podél potoka na ulici Letenská. To pak musí řešit městská policie. Z velké míry se jedná o pacienty, o klienty té polikliniky. Velmi často jsou to starší občané nebo jsou to doprovody právě těch pacientů, těch občanů, kteří navštěvují tu polikliniku. A ty důvody, pro které oni prostě tady přijedou, tak jsou pochopitelné a odůvodnitelné. Takže je to pro nás, nedělá nám to radost, projednávání těch přestupků. Někteří navíc parkují v zákazu i přesto, že z druhé strany budovy jsou ještě volná místa. Zpoplatnění parkoviště je podle vedení města krátkodobým řešením. Do budoucna jsou v plánu i další varianty. Nové plochy k odstavení aut vzniknou i kolem plánovaného kulturního centra. A ty technicky novou cestou spojit s parkovacíma místama u polikliniky. Tím pomůže kulturní centrum poliklinice v době, kdy je poliklinika ráno nejvíce zatížená dopravou. A naopak návštěvníci večerních kulturních akcí budou moci parkovat i kolem polikliniky, kde bývá odpoledne a večer volno. Město chce do budoucna vybudovat na ulici Letenská i další parkovací místa. Projekt naváže na nový chodník, který má vyrůst i podél loni otevřeného sportoviště u základní školy pod Skalkou.